Zdarec lidi, vítám vás u další části, teoreticky, čistě teoreticky u 8. Takže jdeme na to. Prázdnota. Holiday mrtev, musíš sám dostat. Jo, já vím, už si to pamatuju. Ty vole. Jo, ještě tak mimo, určitě jste si všimli, že vždycky u každého vstupu do hry dávám před sebe videjko intro. Intro na moje let's playe. Tak já doufám, že se vám líbí. Nedělal jsem ho já, nýbrž Benny, kterýmu bych tomu tímhle chtěl hodně poděkovat, protože mě se to intro moc líbí. Dám vám odkaz do popisu videa na jeho účet. Jo, tady se to vlastně, ty vole. Já už vím, kde jsou. Dám vám odkaz na jeho účet do popisu videa. Oh shit. Lol. Ty krása, vůbec nejsou posledný. Co to je za nádrž? Oh! To je zas tady ten uch, jo. Ty vole. To mě ubral. On tolik hipu, nebo jsem měl málo? Wow! Ty vole! Nesnáším je. Ty vole. Neobral mi on, já jsem asi neměl moc hipu. Nemám granát. Oh! Ty vole. Z něho zas nic nepadá. A to jak ve dvojce. Ve dvojce, ty vole. Já ho slyším. Nebo aspoň myslím. Hej, tyhle nechcu. Tady nic není, já bych potřeboval ves... Tady určitě něco musí být přece. Ty pičo! Pardon, ale já jsem se vážně teď zesral. Ne, už nikam nebudu chodit. Ty vole. Saving game. Uloženo, jo? Doufám. Ty hajzle. Jo, to nejde prostřelit. Tím, že říkám, já silně nedůvěřuju, fakt. Saving game znova. Já mu jsou fakt jako, že jdu zrádní, ty vole. Co to je? Za rotačák. Kaž granátečky. Jo, to už budou tíhle, dobrý. Výborně. Lekáren mám 8, což je mazec. Co to je, ty vole? Počkej, já mám určitě něco. Tohle. Ten lehký sapik. Ne, to je raketomet. Nebo něco. Takže nás čeká určitě nějaký boss fight. Wow, dobrý bug. LOL. Oni pořád zmizli. A zase ta trapná hudba. To je kazí, vole. Oh, viděl mě, zkusím to fakci. Oh. To si budu šetřit teda. No, padni ale. No to jsou, to si děláš prdel. To jsou vlastně nad tím, jasně, už to chápu. Jsou debil. Ale hovno, jsem to hodil úplně. No oni jsou dole. Oni se tam nějak bugli, oni se tam propadli, já jsem to viděl. What? Zas, vidíte co? Ale aby mě pak nepřekvapili náhodou ze zálohy.
Je to zabudněný. To vypadá jak tele z Halfu, takový ty násosky. Tak doufám, že už... Oh. Já se zase poseru. Jak na ně skočí, jo. No, tohle by nebylo dobrý na ně. Nahoru, nahoru. Hej, mě to připomíná úplně Mirror's Edge, prostě takový... Takový... Víte, co myslím? Tady tu barevně, ty lokace. Ah. Hřebíkomé, tady by mohly být granáty. Ne. Hřebíkomé nebudu brát. Teď mám nějakou silnou věcičku, kterou si nechci zahodit. Checkpoint. Už ho slyším. Ty vole, tu. No ještě jsem to udělal tak, jak jsem to udělal. Ty jo. To je myslím přesně ten parkan, který mě jednou docela ve dvojce zavařil. Tady budu vent, jo. Ale předpokládám, že ho budu muset sejmout. Tak jako tak. Aha. Kde je? Teď on byl přece někde vevnitř. Safe. Tady tohle se mi vůbec nelíbí. No. Poberem, co se dá. On to teďka prorazí. Vole. Já to vystřelí třikrát, ty vole. Ty vole. Doufám, že nemůže přes ty bedny. Může! Může! Ne, nechoď přes... A jsou v prdeli! Jsou totálně v prdeli! On je dal melee damage. Ty vole. OMG. Já prostě víš, co já udělám. Tak. Teďka dokud mám tady ten zdarma, nebo tady ten... Bullet time, tak... Běž! Odevří! Aha, tak neudělám to tak, jak jsem chtěl. Ale už hoří. Jo, výborně. Doufám, že z tebe spadl ten raketomet. Ne. Jak jinak? Tady něco musí být. Vesta, výborně. Hippie, Vesta. Oh shit. No moc toho tady není. Co kdybych to odpálil? To nejde odpálit. Wow. Tak, co tady bude za přestřelku? Překvapivě. Hej, ale už jsem docela dlouho na cestě... tady spadlo to letadílko. Už jsem docela dlouho na cestě k tomu metru. A metro, dámy a pánové, by mohlo být zajímavý. Jen tak mezi námi. Tak doufám, že už se tam... O, tady asi těžko. Doufám, že už se tam dostanu. Já asi tudy. Ne. To budu muset jít do toho letadla, ne? A metro! Woo! Ukáž nějaký bonus? Nějaká munice? Ty vole. Air Force One s Harrisonem Fordem na palubě. Wow. Jdeme do metra. To si děláš kozí. Dostal se přes skladiště až do městského metra. Systém jeho tunelu je spojen s nemocniční čtvrtí v centru města. Jin Sun Kwon šla napřed a teď tam na tebe čeká někde sama. Projdi terminálem metra až na koleje. Po nich se pak dostaneš ke zdravotnímu středisku, tyjo. No. Jsou velmi nadšený z toho.
z toho. Jednání 3. Wow, šváby. Běž po kolejích. Ale říkám, bude aspoň něco trošku jinýho. Tak nebude. Chtěl jsem říct, bude něco jiného než přestřelky. Lol, co děláš prdel? Ale slyším vám, vy asi neslyšíte, ale... A nemůžu... Wow. Wow. A to dělám, ty to... Oh fuck. FUCK! Ty pičo! Jsem se úplně posral, jak se ke mně přiblížila. Ty